Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíše podvečer, protože ještě jsem krásně svítí sluníčko, dneska jsme měli nádherný den. Takže já jsem se rozhodoval, zdali dnes o velikonoční pondělí, nemám tento pořad zrušit, ale nakonec jsem usoudil, že ho přece jenom odvysílám. Je to sváteční vysílání a tak se budeme věnovat příjemnějším věcem. No, příjemnějším. Ono těch příjemných věcí moc není. Ale já jsem dneska tady na vesnici se dodržují staré zvyky. Mě hrozně mrzí, a to už celá léta, že se i tady z vesnice vytratilo klasické dětské řechtání na Velikonoce. Já si pamatuju, jak jako děti, když jsme řechtávali, protože když jsem já byl malý, tak Stará Boleslav to byla taková větší vesnice. Ono to bylo město, ale bylo to jako vesnice. Tak jsme se vždycky těšívali na Velikonoce a na řechtání. Bylo to tím, že jsme měli dovoleno od rodičů spát na seníku nad Kravínem. Měli jsme to vyjednaný i s těmi jezidáky tehdy. A o tom, tu jsme se vyráželi brzo ráno, první řechtání bylo ve čtyři hodiny ráno. My jsme si to odřechtali, šli jsme se domů najíst, vykoupat a tak dále, abychom odpoledne znova řechtali a večer jsme poslední řechtání měli v 10 hodin a potom jsme zase šli na ten seník. Moc jsme se na to těšili, užívali jsme si to, bylo to něco nádherného. Bylo nás tam celá parta. A protože tam bylo víc těch dětí, tak jsme měli každá ta parta rozdělené to město na své vlastní úseky. Aniž by nás to někdo zdovole, z dospělých eh, organizoval, všechno jsme si dělali my děti. A byli tam od nejmladších, já nevím, pětiletých, kteří ovšem eh, na tom seníku nespali ještě, ty museli být doma, až eh, pod ty takzvané pány. Ty pánové to byly ty nejstarší vůdcové. A těm bylo těch 14, 15 a někdy i 16 let. Pak tam byly půlpánové, to byly děti, kteří byly, které byly staré okolo těch 10, 12 let. Čtvrt pánové a pak tam bylo, pak tam byly nepánové, to byly ty nejmladší děti. A samozřejmě podle tohohle té hierarchie se rozdělovaly také, co jsme si vyhodovali. Takže my jsme vždycky od čtvrtka do, já myslím, že do soboty jsme řechtali, protože jsme tvrdili, tak jak nám to bylo řečeno doma, že na ten zelený čtvrtek odlétly zvony do Říma, nezvonilo se a tak jsme řechtali výstavních To teď vymizelo. A na tady na vesnici se ale stále dodržují to nedělní nebo pondělní hodování. A i my tady jsme měli návštěvy malých hodovníků, co tady jsou ty děti. A mě potěšil jeden chlapeček. Ale opravdu mě potěšil hrozně moc. Já se s vámi o to musím podělit. Oni zazvonili, ty první, co přišli, tak zazvonili. A Soniu velmi slušně vyšupali. No a dostali výslušku. A já jsem říkal, znáte nějaký říkadlo u toho hodování, tak když se říkalo něco hody, hody doprovody a tak dále, dejte vajíčko malovaný. My jsme vždycky říkali, nemáte-li malovaný, dejte aspoň rum, nebo vám podpálíme dům. To jsme říkali, když jsme hodovali jako starší. A tenhle ten klučina, jestli mu bylo deset let, ani možná ne, tak mě velice překvapil. On si On mi řekl, že on má speciální hodová, hodovac, hodová, hodovačskou říkánku, kterou si sám vymyslel. No tak na mi taky řekl, já si ji nepamatuju. Bylo to velice vtipné, ale bylo to rýmované. Jestli si to vymyslel on, tak to je talentovaný chlapeček. Ale vím, že to končilo, že tohleto šupání má přinést veselý a nikdo nikoliv domácí násilí. Takhle to končilo. Takže dostal opravdu výslušku. Měl jsem z toho radost, že tady na té vesnici to ještě, ještě, funguje, protože nevím, jestli to funguje v větších městech. Nevím, ale bylo to, bylo to velmi milé a měli jsme z toho radost. Samozřejmě, potom chodila parta, tam bych bylo takových, no, 10, 15. A to byli ti, ti kluci okolo těch 16, 18 let, kteří k nám samozřejmě nepřišli, protože tady žádný mladý holky nejsou. A oni si vytipovávali tady po té vesnici rodiny, je to tady většinou ti starou už mají děti velké a vnuky velké, to znamená, ti tady nejsou, takže schodili po těch, my tomu říkáme náplavy, po těch lidech, kteří si tady postavili ty baráky a pracují v Praze a mnozí z nich mají v tomto věku ty pubertální holky a právě k ním tyhle ty kluci mířili. Ale to už nebylo tak milé. Já, když jsem, já jsem dělal něco venku a oni šli okolo a mně až nebylo dobře, když jsem slyšel, co si povídali, protože představte si, že ten jeden kluk tam říkal, jdeme teďka za tou, za tou Monikou nějakou, já ji neznám samozřejmě, a já ji vyšupu, nebo on to říkal jinak, já ji zbiju, já ji zmlátím, ale on si tu, představte si, že říká, že si tu pomlásku přes noc naložil do slané vody, aby to prej víc bolelo. A to se mi nelíbí, protože to vyšupání velikonoční má původ ve starém keltském, keltském svátku Beltin, kde se brbovými proutky, které byly, které byly letošní, nebo tohoroční vždycky, mladé, tak se vyšupávaly děvčata, ale velmi, velmi jemně, aby byly plodné, aby se vdali, měli děti a aby se jich drželo štěstí. V žádném případě to nemělo být, nemělo být brutální. A takže tenhle ten kluk, co to tam povídal, takový floutek, já jsem se schválně ještě šel podívat k brance, tak to, co říkal, se mi nelíbilo a já si pamatuju, když moje dcery byly v tom pubertálním věku, tak tam za nimi jezdili a chodili kluci, co to byly celý zástupy. Celý zástupy, tam se těch part, takových těch pět, šest, vždycky taková parta, tak těch se tam vysílalo za to pondělní dopoledne velikonoční, se jich tam vysílalo třeba pět, šest. A nikdy jsem nezaregistroval, že by tam byli určitě mým dcerám brutální a že by je mlátili hodně. Většinou se znali, takže bylo to takové příjemné. Tohle se mi nelíbilo. Takže to, se, to jsem chtěl říct jenom o tom, o těch dnešních velikonocích. Já tedy jsem Soňu nevyprášil, protože já jsem místo toho, abych ji, abych ji tou pomláskou vy, vy, vyprášil, tak jsem ji radši popřál a políbil. Protože se domnívám, že to je mnohem příjemnější a lepší vyjádření nádherných svátků jara. Takže to bylo asi o tom, co jsem chtěl říct dneska, co byly ty velikonoční, velikonoční zvyky. Ale ono se tomu nedá vyhnout, zase jsme zpátky u politiky. Představte si, že já jsem dneska, nebo včera to bylo, ale myslím, že dneska, přečetl jsem si na mainstreamu, že paní poslankyně a místo předsedkyně poslanecké sněmovny známá to, Zubajda Olga Richterová chce prosadit zákon, který bude zakazovat velikonoční vyplácení těma pomláskama žen a dívek, protože to je prý ponižující. Já nevím, co by na tom bylo ponižujícího, když se to dělá opravdu sitem, ale říkal jsem si, kam to ti piráti chtějí všechno dovést. Oni tady všechno, co je staré, české, historicky prokázané, protože to tady je už hodně dlouho, platí to od Keltů, tak oni to chtějí rušit. No, je to možná asi tím, když se podíváme na paní, na paní Richtrovou, že možná k ní nikdo nikdy jako kluci nechodil, protože ty chodí jenom k těm děvčatům, hlavně když jsou v, toch, v těch náctiletých letech, o kterých je zájem. Já si pamatuju ještě v té době u nás v té Boleslavi, že tam byla jedna e, o rok starší holka, děvče, než byla moje starší dcera. A ona byla nehezká, tlustá a ještě navíc byla protivná, takže e, když byly menší, tak si s ní, s ní holky v tom věku je starší dcery rád nechtěli. A tam právě její máma si stěžovala, stěžovala, že k ní žádní koledníci nechodějí. No protože o ní nebyl zájem. Ona byla, někteře, některé, ty holky, které jsou při těle, jsou příjemné, tak je ty kluci berou. Ale tahle ta holka nebyla, ta, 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 se nám nikomu nelíbila zkrátka. Takže možná, že toto je důvod u paní Richterové, proč se zakázat to velikonoční jak tomu říkají, šmid, šmidrům velikonoční vyplácení těch dívek a žen. Je to, je to krásné, pokud se to dělá opravdu s citem. A můžu vám říct, že když dneska zavzvonili první hodovníci, tak jsem šel otevřít tu branku, no a Sonja velice ráda vyběhla, aby je mohla potom podarovat. Bylo to takové velmi příjemné a milé, jenom jak říkám, trochu mě mrzí, že ani tady na té malé vesnici se nezachovalo to tradiční řechtání. A já jsem hledal na internetu něco o tom řechtání, protože dřív se o tom psávalo i v novinách, v tištěných ještě, když nebyl internet. No a nikdy jsem o tom neslyšel ani jedinou zmínku. Takže opravdu to, tento starý velikonoční zvyk pravděpodobně tady v zemích českých už umřel. Už tady zkrátka nebude. Je to škoda. Je to škoda, mně se to líbilo jako klukové. Tak, vážení přátelé, protože se nechci zabírat moc politikou, budu se zabírat svými jinými věcmi, tak co se týče vás, tak můžete už teď psát SMSky, příspěvky nebo i volat na telefon 731 720 756, abychom si o těch velikonocích a o všem tom, co nás tady čeká, mohli popovídat. A teď bych se s váma chtěl podělit o, to, o něco, co mě tedy strašlivě zarazilo. A stálo mě to hodně peněz a byl jsem blbec, že jsem na to naskočil. Já jsem ročník, kdy už od 60 let se musel mít vždycky dva za dva roky potvrzení od lékaře, že můžu řídit auto. Takže já jsem poprvé šel v těch 60 letech, tehdy jsem zaplatil za to 500 korun a dostal jsem potvrzení na dva roky a to jsem potom dva roky, co, co, dva roky obnovoval. Já jsem chodil k obvodákovi, je to kamarád, chodil 40 let. Teďka mi končila ta dvouletá povolenka a já na čtení potřebuju brejle, na dálku vidím celkem, no ne celkem, ale dobře. No takže jsem se sebral a věděl jsem, že ten můj kamarád ve středu neordinuje, protože má návštěvy. Takže jsem přijel v úterý před nějakým časem, jsem přijel za ním do toho Brandýsa nad Labem, Protože tam jsem pořád registrován, ono se přeregistrovat není tak jednoduché. Například bych tady nesehnal vůbec uvaře. A mě zarazilo to, protože to je velice oblíbený lékař. Má naprosto z těch obvodních doktorů, těch praktických lékařů, má největší počet registrovaných pacientů. Takže mi kolikrát už předtím říkal, že tam nemůže přijímat další, protože by překročil nějakou stanovenou zákonnou kvótu a tím, že by on nejenom, že dostával, kdyby to překročil, že by dostával víc peněz v těch kapitačních platbách, ale naopak by mu strhávali ty peníze. Jo? To znamená, že ti dobří lékaři, ti praktičtí lékaři mají strop a on na tom stropu je. Takže kdykoliv jsem tam přijel, tak jsem mu nejdřív zavolal a říkám, kolika si hodin mám přijet, abych tam moc dlouho nečekal. A vždycky tam bylo plno v té čekárně. Tentokrát jsem tam <kým> nevolal a jel jsem rovnou a bylo to úterý. Říkám, ve středu tam nebejvá, pojedu v úterý. Já vám přijedu do té čekárny a já jsem nestačil zírat. Já jsem tam byl sám. Ještě jsem si říkal, do si se dneska ordinuje, žádná cedulka tam nebyla, nic. A nadával jsem si, že jsem nezavolal. Nicméně za chvilku vyšla sestra ven, já si ji taky už dlouho znám, že tam je poslední, já 20 let, tam je pořád stejná u toho mýho kamaráda. No a já říkám, uf, uf, jestli se vůbec ordinuje, jo, pojďte dál, pojďte dál. Takže já jsem tam šel, a ke své hrůze jsem zjistil, že tam u toho stolu, toho počítače, nesedí ten můj kamarád Michal Alexa, ale sedí tam nějaká mladá, hodně mladá doktorka, já jsem ji odhadoval na 30 let. Pak jsem zjistil později, že jí bylo ještě o rok míň. Co pro potřebuju? A koukal, tak jsem si ji představil, že jo? A udělal jsem chybu. Když jsem tam přišel, tak jsem na tu cestu se obrátil a říkám, kde je Michal? A ona mi říká, no, pan doktor je v důchodovém věku, tak celou svoji ordinaci, tedy tu, tu, lékařskou praxi, prodal nějakému lékařskému konzorciu, ona ho jmenovala, já si ho nepamatuju. No a to teď tady, tady tu lékařskou praxi, pane doktor Alexi, po, po, provozuje. Tak jsem se dozvěděl později, že jsem to neměl dělat. Tohle to měl jsem se okamžitě otočit. A říkám, takže on už vůbec neordinuje. Ne, on tady je... Už, on už je jenom na zkrácený pracovní úvazek. Jako důchodce, tak jenom ve středu. A dneska je úterý, takže tady není. A já jsem se v tu dobu měl otočit a odejít. Protože když jsem se ptal, proč tam není ten můj doktor, tak jsem viděl, jak se ta holka zatvářela proti mě. Podívala se do těch karet a já, já říkám, potřeboval bych papír, že můžu jezdit. A ona se tam kouká a říká, no vy nechodíte na prevenci. Já povídám, proč bych chodil na prevenci, když mi nic není, mi nic nebolí. No vy jste nebyl na to, vy budete muset jít na, na kolonoskopii. No na to zapomeňte, já na žádnou kolonoskopii nepůjdu. No a vy jste nebyli, a, a, máte, máte občas epileptický záchvaty? Já říkám, prosím vás, máte tam v těch papírech někdy nějaký zápis, že bych někdy v životě měl epileptický záchvat? No já se musím zeptat, a vám, no nemusíte. Tam máte celý můj chorobopis, schodím sem 40 let. Nikdy jsem epileptický záchvat neměl, tak co se mě na to ptáte? A už jsem byl naštvaný. A ona říká, no, Nejdřív budete muset jít na tu kolonoskopii. Já povídám, já na žádnou kolonoskopii nepůjdu. Já jsem sem přišel proto, abych dostal papír, že smím jezdit, protože jsem zdravý. Kromě samozřejmě beru prášky na tlak, jako každý starší člověk. Že jo? Takže říká, no, tak si přikřejte jedno oko a přeštěte mi tady ten spodní řádek. A tam se, ten spodní řádek byly písmená, číslice, ale bylo to opačně tam. A já jsem tam udělal jednu chybu protože tam bylo obrácený E a já jsem říkal, to je asi osmička. A u druhého oka to se, to, to, to tež. Já jsem říkal, to je osmička, tak jsem si to pamatoval, je to osmička. Já vám ten papír na to ježdění nedám, protože vy nevidíte na dálku. Já jsem říkal, paní doktorko, já když jedu autem, tak si nepřikrývám jedno oko a koukám oběma očima. Jestli chcete, já vám to přečtu oběma očima a vidím, že to je v obrácený E. Ne, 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 to ne, vy budete muset mít braille na dálku a já vám to nenapíšu. Takže jsem vypad, byla protivná jak činže a ještě mi řekla, no a tady vám se stradá teďka na to, na, to, na stolici a já nevím na co a půjdete na koloskono. Já povídám dámu, jo, tam mě nikdo nedostane já to musím vědět, já jsem tady studovala kolik let na lékaře a tohle a vy mi budete říkat, co mám dělat. A to už mě teda naštvala. Tak jsem mi říkal, víte, oni taky existují jiný obory. Já se domnívám, že o tom zdravotnictví, o tom lékařství, protože se o to zajímám taky, vím víc, než vy o mém oboru. A mezi náma víte vy vůbec, kdo to byl Neus Lucilus Nerva? No nevíte. Vidíte. A já vím, co je to kolonoskopie. Já vím, co to je tumor, ale vím navíc i tyhle ty věci. Tak já vám něco řeknu. To byl filozof, který žil za císaře Tiberia a vypukla tam v Římě cholera a byl tam jako na dvoře knížete, nebo císaře Tiberia byl velmi tehdy uznávaný a známý řecký lékař Sofronikos. A ten chtěl nervovi dávat čelijaký lektvary a já nevím, co ještě. A on to nechtěl. A řekl mu jednu věc: Víš, Sofroniku, já jsem přišel na svět z vůli Bohu, ne svojí zásluhou. Ale od svých jinožských let jsem si svůj osud řídil sám podle svého rozumu a své vůle. A podle svého rozumu a své vůle uznám, kdy z tohoto světa a jak odejdu, než abych dopustil a umíral těžce, jako jsem viděl na ulicích umírat ty lidi na tu choleru, tak odejdu bez bolesti a sám. Já jsem mi říkal, a víte co? Já se řídím podle toho ten filozof. Takže na žádnou kolonoskypí vám nepůjdu. Tak vám nenapíšu ten papír. A navíc, ještě tam měla, představte si, fotku prezidenta, jejich prezidenta Pavla. Takže jsem vypadl. No a samozřejmě hned druhý den jsem volal, protože ve středu tam měl být Michal, tak jsem tam volal a říkám, co se stalo, on už to věděl, protože mu to sestra řekla. říká, prosím tebe, přijeď sem, teď jsme si dali datum 5. dubna a uděláme to. No, ale já ještě předtím jsem si říkal, já si přece jenom zajdu do toho, na to očení, tak jsem šel do, toho do toho Granotikl. Tam taky lžou, prosím vás. Tam furt v televizi jsem to zrovna včera viděl, že říkali, že v Gran Optical dostanou slevu všichni takovou, kolik jim je let. Tak jsem tam šel a oni mi tam objednali na změření těch očí a tak mi mě to měřili a ta technička, nebo doktorka, nebo já nevím, kdo to byl, když jsem si tam, tam čet, tak ona mi říká, prosím vás, proč vy chcete brýle na dálku? Já pám, protože mi bez toho nechtějí dát řidiča. No tak mi to změřila a teď si představte, že jsem dostal brýle na dálku za nějaký čas. Stály 9 tisíc. V jednom oku jsem měl 0,7 a v druhém jsem měl asi 0,4 dioptrie. A ten můj doktor, když jsem mu tam přišel, tak jsem říkal to a on říká, no protože se pitomý, tak jsi si ty briny nemusel dělat. Toto je, to, to je v podstatě ne, ne, nesmyslný, takhle nízký dioptrie, to je to, ta rozlišovací schopnost se tam nezlepší. Takže tady jsme v vážení u toho. Já jsem se vždycky divil, proč se někteří lidé, kteří kteří, řekl bych, váhali s tou povinnou vakcinací proti covidu, proč se nakonec nechali přesvědčit. Kdyby ten můj lékař už vůbec nefungoval, <hým> protože já jsem to nevěděl, že jsme byli prodaní i pacienti té, tomu konzorciu, to jsem netušil, tak oni by je nevzali, neudělali by nic takového, co potřebujou a zkrátka ti lidé by třeba nedostali na schvále toho lékaře, i ten papír na to ježdění. Takže tenhle ten můj známý řekl, tak mi tam přeští ty tak jsem to přečet oběma očima. A on mi přijel a napsal mi na dva roky papír, říkal, jsi v pořádku. Kdyby si mi vás zavolal hned, tak si si nemusel kupovat, ty brejle, ty jsou na nic. No takže já teďka ty brejle mám za 9000. <kým> mám je v šuplíku v autě a když jsme teď jeli nedávno ze Soňou někam, tak jsem si říkal, já si ty brejle schválně věmu, jestli půjdu vidět nějaký rozdíl. Tak jsem si ty brejle vzal na tu dálku a zase jsem mi za chvilku uklidil, protože já neviděl sebe menší rozdíl. A tady jsme u toho. Tyhle ti takovýto mladí doktoři, kteří potřebují prachy, tak nutějí lidi, aby chodili na nějaké kolonoskopie, na nějaké preventivní prohlídky, protože se tím jenom vydělávají pro ten systém zdravotnické peníze. Stejně tak to bylo s těmi nezodpovědnými lékaři, kteří nutili lidi, aby se nechávali očkovat proti COVID. Znám případ, kdy lékař, zkušený lékař, který nebyl proti očkování, tak měl jít na žilní operaci a v té nemocnici mu řekli, že pokud nebude mít tři injekce covidu, proti covidu, ty Pfizery, takže ho na to operaci nevemou. Je to lékař, který má, má asi 48 letou praxi nebo kolik, a ten mi říkal nedávno, já už se pomalu stydím, už nedělá je v důchodu samozřejmě, já se pomalu stydím, že patřím k lékařskému stavu. Protože takový úpadek zdravotnictví, který teď tady je, tak bych nikdy ani nepředpokládal. A my tady kolikrát říkáme tě, těm lidem, no nám, vám, vašim posluchačům, našim posluchačům, proč se ti lidé nechali bočkovat. Tady vidíte ten důvod, některý z důvodů, za prvé, protože měli strach, za druhé, protože je do toho nutili ti doktoři, a za třetí, protože potřebovali třeba něco dalšího, a oni mu řekli: Pokud nebudete voočkovaný, tak my se s váma bavit nebudeme. Jako to řekli tomu mému známému. Zkrátka, zdravotnictví v České republice v současné době vůbec nemá v úmyslu a v zadání, Pacienty vyléčit, ale lidi léčit, co nejdéle, udržovat si je, aby měl farmaceutický průmysl výdělky, aby měli různé ty laboratoře, výsledky, různá ta oddělení, aby měli body a tím pádem peníze. Zkrátka ze zdravotnictví se stal jenom biznis a my všichni jsme jenom rukojmými lékařů. Jo? Takže, a pak jsem se dozvěděl, když jsem tam byl u toho mého kamaráda, tak jsem se dozvěděl, proč vlastně ona se do mě takhle pustila. No protože, a teď jsme u Merita věci, ona se tam nudí. Já jsem ze začátku neříkal, když se mě zarazilo, že tam dřív bylo hodně lidí a já tam byl sám. Já tam přišel, už byla půl, tři hodiny nebo skoro hodina byla ordinační doba a nebyl tam nikdo. Byl jsem jediný. A on mi ten lékař říkal, no protože se nudí, lidi, mu tam, lidi tam k ní nechtějí chodit a všichni se objednávají na tu středu, takže on tam je, tu, ty středy má mít ordinaci od 8 do 12 a je tam kolikrát do 4, říkal, aby to všechno stihnul. A ona měla hrozný vztek, když jsem se já, idiot té sestry, kterou taky znám, z 20 let, zeptal, kde je ten můj kamarád, ten doktor. A tím ona se naštvala a řekla si: Tak, teď ti dám za uši a nenapíšu ti ten papír na to ježdění. No a ten můj lékař říkal: Kdyby si zavolal hned ten druhý den, já jsem mu zavolal až později, tak bych ti řekl: Nikam na žádný, na žádný brýle nechoď. Takže mojí vlastní blbostí, ať jedna, když jsem viděl, že tam není a že bylo mi řečeno, že tam je až ve středu, měl jsem se otočit a odejít, i když tam jíž jedu 70 kilometrů. Jo? Měl jsem to riskovat a jet tam ten druhý den, furt by to bylo lacinější než 9000 za zbytečný brejle. A měl jsem se objednat u toho, u toho kamaráda. A za druhý, neměl jsem se ptát abych ji nenaštval. Jenomže ono to bylo stejně asi platný prd, protože ona si chtěla prosadit, že mě pošle zkrátka na nějakou preventivní prohlídku, protože v mým věku už přece musí každý jít na kolonoskopii, jak tam řekla. A že nikde to jsme? Já jsem se nedávno dočetl, a doktor, se mi to někdo psal z vás, našich posluchačů, nějaká posluchačka, jedna, jedna jeden případ kolonoskopie byly že ten člověk po něm po ní má trvalý obtíže, aby v nemocnici něco mu tam protrhli a dokonce v druhém případě ten člověk po té kolonoskopii zemřel. Ale vysvětlete mi, proč bych měl chodit na kolonoskopii, když nemám žádný, vůbec žádný problémy. Zatím. Ano, stáří začíná se projevovat tím, že už nemám takovou fyzickou výdrž, že jsem už víc unaven, ztrácím elán, to je celkem jasný, raději si čtu, než abych šel něco, něco pracovat, protože jsem hned unavený a v 74 letech to taky není nic, nic těžkého, teda pochopení, ale aby takhle jedna lékař, nebo tady v tom případě lékařka s pacientem, když tam měla na tom počítače veškerou moji dokumentaci a viděla, že jsem neměl žádné problémy, žádnou operaci, představte si, že já jsem byl naposledy v nemocnici asi ve svých dvou a půl letech, kdy mi řezali krk, museli naši podepsat revers, jak jsem se potom později dověděl, protože jsem měl na krku píštěl. Jo, ten píštěl mi odoperovali, do dneska tam mám jizvu na tom krku. A to bylo, to bylo jedinkrát, když jsem byl v nemocnici. Od té doby já jsem v nemocnici nebyl. Takhle neležel, neležel. Jinak v nemocnicích jsem byl při úrazech, protože já jsem si zlomil nohu, zlomil jsem si ruku, to šel jaký ty úrazy tam byly, už jsem si prsty na cirkulárce, tak mi to tam sešívali. Ale abych tam ležel s nějakou závažnou nemocí, tak, tak, tak jsem tam byl naposledy, jak říkám, tý, jako malý kluk s tou operací. A ona mě bude posílat na nějaký preventivní vyšetření, aby si vydělávali někdo peníze? Ještě si mi řekl jednu věc. Potom, když už jsem byl jo, naštvaný, já viděl jsem, že mi ten papír nedá. A měl jsem štěstí, že jsem se dozvěděl, že ten můj kamarád tam je jenom tu středu. Takže jsem se s ním potom domluvil a on říkal, že tam je, že tam je od, od 8 hodin, tak abych tam byl na 8 hodinu, že mě veme hned. Takže já jsem půl sedmi vyrážel, 8 jsem tam byl, No, a za chvilku pokecali jsme a za chvilku jsem vypadl. Takže tady vidíme, jakým způsobem by neměli lékaři pracovat. Zemsty. A ona to asi pro nařízení. měla nařízený, říkal ten můj kamarád, že oni musí tyhle ty lidi nutit na to, protože si vydělává to konzorcium peníze. Jo, to dostává zaplacený potom ty. No, ale to není zdravotnictví. To je biznis. Takže. Jestli máte podobné zkušenosti, tak teď mám na dva roky zase papír na to, že můžu jezdit. A ještě jednu věc. No víte, mi říkala, oni starší lidi hodně bourají. Já říkám, a jak vy to víte? Vy znáte statistiku? Neznáte. Já ji znám, protože jsem se to, to zajímal. Podle statistiky BESIPu, BESIP je firma bezpečnosti provozu, dělá si pečlivou statistiku, takže seniori mají nehodovost pouze 6,7%. 6,7%. Nejvíc nehodoví řidiči, kteří mají 38%, necelých ne asi 37,8% nehodovosti, jsou řidiči od 18 do 26 let. Ti by se měli Pouštět na nějaký psychologický test a já nevím na co. Ale seniori mají jenom 6,7 nehodovosti, což je poměrně velmi nízké číslo. Tak co mi to tam vyprávíte? Jenomže to je přesně ono. Jestliže se nabourají mladí, tak a úplně nejvíc jsou 22 letí. Mezi obětmi autonehod je největší počet když se veme věková hraní, tak 22 let. To jsou ti, kteří mají 20 roky řidičák, myslí si, že umí jezdit jako, jako Niky Lauda a není to pravda. Takže asi takhle. Já, jsem, já jezdím autem od roku 1967, když jsem si udělal v prosinci 67 papíry a představte si, že jsem jezdil, to všichni vědí, i z povolání a jezdil jsem po Praze, Zven, tady, ze Staré Boleslavy do Prahy jsem jezdil. To znamená s tím, s tím nákladákem po té Praze, to kdo tam jezdí, tak to zná, že to žádná stranda není. Už tenkrát to nebylo, když jsem já tam jezdil. A měl jsem jednu, jedinou nehodu ze své vlastní chyby. A to bylo tím, že já jsem jezdil celou tu dobu a ví, ale měl jsem papíry <coughs> i na vleky a na návěsy a na to. A mě tehdy řekli v té firmě, že je potřeba, abych si sednul do 24 tunového návěsu a jel prázdný do Gotwaldova tehdy, kde naložím nějaký stroj a přivezu ho do té fabriky, co jsem tam jezdil, do té firmy, co jsem tam jezdil. No, jenomže oni, se, šla, se, šla se taková schoda nepříjemných náhod. Za prvé tam na to auto, na ten taháč, eh, dali fungl nové gumy. To jsem nevěděl, já s tím normálně nejezdil. Špalky se tomu říkalo. A ty, když nejsou ojetý, tak jsou, tak jsou kluščí, více klouzají. Za druhé, tam, co jsem, se mi to stalo, ta jediná nehoda, tak eh, večer předtím položili nový asfaltový koberec. Bylo vedro, a když jsem tam jel v ty 4 hodiny ráno, tak začalo pršet. Když se pokládá asfalt, tak se do toho finisheru natírá ten finisher naftou, aby se tam ten asfalt teplej, tak aby se tam nepřichytoval. Když je teplo, tak ta nafta vyleze z toho asfaltu nahoru a když do toho zaprší, trošičku zaprší, tak je to mejdlo. No a já jsem tam, tam byly serpentiny a já jsem tam e, to neudřel na silnici. No a vyvoral jsem tam u jednoho baráčku před zahrádce. To bylo takový, jak jsou ty, ty před těma domečkama, jak jsou ty zelený pruhy a tak tam měly nějaký růže, kytičky, no a mě to tam hodilo a já jsem jim to vyvoral. Tenkrát si pamatuju, že jsem dostal 200 korun pokuty. Jo, takže od té doby jsem neměl ze svý viny žádnou nehodu. A Ona mi tady bude říkat, že mi ten řidičák nedá, protože na dálku nevidím. Takže aspoň vážení vidíte, kam jsme se to dostali. Kam jsme se to vůbec v tom zdravotnictví dostali. Tak a teďka vám jenom řeknu ještě jednu věc. Tady někdo z našich hostí už jednou říkal, že by se měli dávat trestní oznámení, co má na ministra vnitra. Tady jsem dostal mý e-mail. Dostal jsem ho dneska v půl desátém, dopoledne, co se stalo, když dal člověk, muž z mělníka, trestní oznámení na ministra Vnitra. protože se zúčastnil eh, demonstrace Ukrajinců, kde, se, kde byly eh, vlajky pravého sektoru a batalionu Azov. Takže ten muž změlníka, tady se píše, chtěl podat trestní oznámení na českého ministra vnitra. A když se vrátil domů od té policie, kam to podal, tak najednou přijela policie, obrátila mu byt zůru nohama a přišlo na něj prý údajně u anonymní udání kvůli extrémismu. To není všechno. Za další půl hodiny přijel ospod na další anonymní udání kvůli zanedbávání péče o děti. A aby toho nebylo málo, tak mu banka zablokovala účet. A to všechno jenom kvůli tomu, že chtěl podat trestní oznámení na Víta Rakušana za jeho účast na víkendových demonstracích ukrajinských extremistů z pravého sektoru a batalionu Azov. Samozřejmě se z to začala už zabývat i ruská televize. Takže aspoň vidíte, jakou my tady máme demokracii. Nemáme. Nemáme. My tím, jak jsme volili v roce 21, ne my, posluchači svobodného rády, anebo my, my jsme volili tak jedině správně, ale jak většina lidí volila, a milion jsou propadli, já to říkám, dokola, tak toto jsou výsledky našeho, naší ztráty půdu sebezácho. Takže to bylo jenom proto, aby, za, aby v podstatě zastrašili lidi, zastrašili lidi, aby nedávali trestní oznámení na papaláše. Ona by to stejně policie, podle, podle zákona o policie se rozhodne sama policie, ten vyšetřovatel, jestli to dá pod stůl, nebo jestli to bude vyšetřovat. A teď si vemte, v našem případě trestního stíhání nám bylo řečeno, že na tom, na tom UOCZ, to je to ústřední centrála boje proti organizovanému zločinu, já tomu říkám politická proti policie, tak tam nám bylo řečeno, že nám tam udala jakási paní z Prahy 7 za ten pořad. Můj naš, náš právník okamžitě podle zákona u té policie, když tam se mnou byl, tak okamžitě požadoval spojení jméno adresu na tuto paní, eventuálně telefon, a jinak do zápisu si vyžádal, aby tato paní přišla na k výslechu, aby on ji mohl podrobit křížovému výslechu. Ta paní tam byla podepsaná jméno, já si to nepamatuju, byla tam i adresa ulice. A představte si, že ty policajti z toho UOCZ mu řekli, že se jim nepodařilo tu paní vysledovat a najít. Jo, takže to byl lež. A další věc. Za nějaký čas byl, jsem byl volán na výslech na kriminálku Brandýs. Byl tam komisář, jak se představil, a on měl, no vypadal jako, jako když si vypírali hypíci, měl takový dlouhý vlasy, tady byl vyho, vy, vy, vyholený, tu hlavu měl vyholenou do čtvrtky okolo. nahoře to měl dlouhý, vzádu měl copánek, a do Copánku měl spletený dlouhý fousy, a to byl komisař, hlavní komisař vyšetřovatel kriminálky Brandys. A ten, byl tam samozřejmě právník se mnou taky, a on zase říkal, že na mě bylo podané, nebo na mě osobně, trestní oznámení, a teďka říkali to jméno, kvůli pořadu tehdy s Kolerem, jak Koler mluvil o. Ne, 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 pardon, s Pekovou, se Pekovou, jak mluvila o těch. O těch biologických laboratořích. A to Žádost o jméno a adresu toho udavatele, protože má právo ten obhájce nebo ten advokát na jeho křížový výslech. Bylo mu řečeno, že se policií tento člověk, ten anonym, že se ho nepodařilo najít a vysledovat. Totež se stalo na kriminálce Kladno, další případ, a to bylo kvůli tomu kolerovi, kde také tam byly nějaké anonymní udání a také tam bylo jméno, které se nedalo vysledovat. Takže všechny tři případy byly vymyšlené osoby. Všechny tři případy šly podle mého názoru z ministerstva vnitra. Protože se nehodíme. A teďka si kde to jsme, kde to jsme, když oficiálně se tam udává, že to vyšetřování je z anonymního udání. Asi pamatuju, že za minulého režimu jsem měl jednoho mýho spolužáka z Gimplu, který potom dělal někde u té u kriminálky, v té nějaké hospodářské kriminálce. A ten mi říkal, že na anonymní udání oni nereagují, protože ty anonymní udání jsou většinou vymýšlená. Tedle ten režim si ty anonymní udání vymýšlí sám, policie je vyšetřuje a toho člověka, na kterého to udání padlo, soudí a odsoudí. Takže aspoň vidíme, vážení přátelé, jakým způsobem dneska funguje v České republice za prvé demokracie, která tady vůbec není, a za druhé spravedlnost. Nebo právo, protože jak říkal náš právník, spravedlnost o spravedlnost se u nás nikdy nejednalo, jednalo se většinou jenom o dodržování práva, nikoli v spravedlnosti. Tak to bylo asi všechno, co jsem vám chtěl říct, jenom to. Mám tady ještě, ještě jeden, jeden to je zajímavý. Mám tady teďka, teďka bohužel je to video, kde ukazují, jak, jak, jo, na diplomové práci z Olomoucké univerzity, z Olomoucké univerzity se, ta práce se jmenuje Katedra antropologie a zdravovědy, obor učitelství sociálních a zdravotních předmětů prostřední školy, tak diplomová práce keltská a germánská symbolika v nacionalistických hnutích. A takže se tam normálně mluví o tom, že se tam ta nacistická runová tématika, že se používá úplně běžně v Evropě. Především tedy na východě Evropy, na Ukrajině. Takže my už tady děláme, my už tady děláme reklamu nacistické, nacistické symbolice i v, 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 v dizertačních pracích. No, takže můžeme se potom divit, že policie nezasahuje na Václaváku anebo u toho muzea 11. března když tam byla ta vlajka s tou, s, tou, s tou karpatskou síč, což je taky nacistická organizace. Takže tady to máme právě jasně, protože proč se to, proč se to nesmí dělat. Tak já se tady podívám, nemáme tady něco, něco dalšího. Ne, to jsou videa. videa. Tady vysíte se zase video. Takže se podíváme, vážení posluchači, do do toho konce první hodiny našeho vysílání se podívám na, jestli, přišly nějaké, nějaké SMSky. A myslím si, že jo, jo, přišlo jich tady hodně, tak začínám SMS-kami. Dobrý večer, pane Kapale, nechápu, co se stalo. Váš pořad s panem Kouzlou se dostal do smyčky stále dokola jedna věta. Z YouTube jste úplně zmizeli a v živém vysílání hrají zahraniční písničky. Jo, tak to je test, to, to je kvůli tomu pořadu s čtvrtečnímu. Prosím vás, já už jsem to tady říkal a říkala to hned potom, po, po, tom nepovedeném pořadu s Jirkou Kobzou, Sonja Zikmundová v tom pořadu. Tady providerovi vypadla, vypadl internet a když vypadne internet, tak se udělá ta smyčka a hraje to furt do toho dokola. Proto se ten pořad zrušil. Jo? takže to nebylo, nebylo tím, že by nás někdo vypnul nebo že by byla závada u nás. Klasicky tady vypadl celý internet takže jsme museli požádat jiné studio z jiného města, kde internet šel, aby tam dali náhradní pořad. No a samozřejmě následující pořad, myslím, že to bylo s Janou England, tak už, byla, tak už byl ten pořad úplně normální. Díky paní Táně, že se mi to připomněla, protože jsem o tom chtěl mluvit. Tak, to jsou všechno, to jsou všechno starší SMSky. Tak, Petr tady mě přál krásné a klidné velikonoční svátky. Tak my jsme ty velikonoční svátky měli krásné, protože jsme byli na návštěvě u velmi dobrých přátel, a můžu vám říct, že jsem se tam dozvěděl informace, která mě velmi potěšila, ale je to soukromé. Takže to bylo velmi příjemné. A Potom už jsme měli, ale včetně dneška jsme měli to trochu pracovní, protože já už nezvládám řezat a štípat dřevo. Já jsem to dělal do 71 let, že jsem rozřezal 30 kubíků dřeva, to byly, to byly ty čtyřmetrové a nebo dvoumetrové klády a ty velké jsem na štípačce štípal a pak jsem to uklízal. Jenomže po tom, tom, těch 72 už jsem to nezvládal, nezvládal, takže jsem si objednával dělníky, kteří nám to udělali. No a teď jsme museli uklidit tu štípačku, která má snad 120 kg, ta štípačka je na 15 tun, tak já jsem ji přikryl, když mi to tady štípali během zimy, myslím, že v únoru někdy, tak jsem ji přikryl nepromokavým takovým plachtou, <coughs> ale museli jsme ji, museli jsme jí teď vyčistit pořádně a odvést do garáže. No a protože já jsem to ne, ne, nezvládnu, tu 120 kilovou, tak nám přijel jeden kamarád, co ním pomoc, tak nám to tam dál. Takže, takže jsme potom, takže jsme potom celý, celou celou tu zahradu museli ještě uklízet no a e, museli jsme přerovnat gumy. Jinak, e, kdyby se někdo potřeboval, my tady máme nepoužité letní gumy na Mazdu CX-30 a na Mazdu CX-60. Ty na tu CX30 jsou to, myslím, že osmnáctky. Je to originál, co tam byly, ty letní. A na tu CX60 jsou to dvacítky. Jsou to Prodáme to za hodnění a jsou nepoužité. Náhodně za nižší cenu, protože se tam rovnou dávali celoroční gumy. Kdyby to někdo potřeboval, máme to k dispozici, můžeme to můžeme to prodat. Teda těm lidem. Tak. Dobrý den, pane kapale, přeji vám a klidné velikonoce, hodně a hodně zdraví a ať se vám vše daří. Děkuji moc za další přání a jdeme na další. No, to zdraví je potřebné, no, tak zatím to jde, zatím to jde. I když, jak říkám, ta energie, ta energie, ten elán takový a ty síly, už člověk v tom mým věku nemá takové. Já jsem ještě před pěti, šesti lety dokázal pracovat třeba do deseti, do jedenácti večer, něco psát, nebo do dvanácti, no a pak jsem si šel normálně lehnout, kdybych to udělal dneska, tak neusnu. Musím chodit spát v určitou hobu, no, zkrátka ubejvají ty síly. Je to, je to, je, to, opravdu vidět, jak je člověku přes 70, tak každý rok je, každý rok je znát. Tak. Zdra, jo, zdravím a přeji hezké prožití svátku. Euro, likvidace chovu hospodářských zvířat je v plném proudu. Španělé začali seriově vyrábět náhražky masa na 3D tiskárnách a pomocí různých éček to i jako maso chutná. Adolf Hitler, vegetarián, by dnes jásal, píše Marek od Pardovic. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Takže ano, máte naprosto pravdu. Já jsem to taky čet, že už to v tom Španělsku tisknou na těch 3D tiskárnách a je to, je to, je to, zkrátka, kdo to chce, tak já, já to jist nebudu zkrátka. Tak mám tady poslední sms kterou ještě přečtu a pak si dáme přestávku. Zdravím, pane kapele, mě také obvodák nutil do očkování. Málem jsme se pohádali. A když viděl, že se mnou nic nenadělá, tak mi strčil do ruky leták na očkování proti zápalu plic, co je pro věk 65 let. Mně bylo loni 58, tak jsem ho málem poslala do páteček. Do mě to svinstvo nikdo nedostal, tak to bude i nadále Jana z Olomouce. Ano, přesně tak. Já teda jsem měl štěstí, že ten můj Obvodák, ten kamarád, byl jeden z těch mála doktorů, co zásadně odmítali očkování proti, proti eh, covidu. Dokonce tam vysel, když ještě úřadoval, než to prodal. V této ordinaci se proti covidu neočkuje. Takže tam se, to byl jeden z mála doktorů, který neočkoval ale většina těch obvodáků, protože za to dostávali peníze. Já jsem se někdy dočetl, že dokonce asi 500 až 800 korun za každého ovočkovaného. No a teďka se to má dělat spát do těch lidí prý od Pfizeru s tím, já jsem to říkal posledně, s tím Virx. Jo, takže je to, je to proti nosní kapky nějaký, proti virům, je to všem. Já těmhle těm věcem nevěřím zkrátka. Tak vážení, my si dáme teď čtvrthodinky přestávku a můžete psát SMSky a můžete potom i volat. Budeme si povídat do těch 9 hodin, ale až od čtvrt na 9. Tak je po přestávce já vám ještě jednou přeju krásný ještě velikonoční večer a podíváme se na další SMSky. A jenom opakuji, můžete i volat na telefon 731 720 756, to je známé číslo do studia Beta. Tak se podíváme na další SMSky, které přišly, není tady moc. <coughs> Takže mu první z těch, co přišli teď. Krásný večer, pane Kapale. Jako holka bych brala jako potupu, kdyby nepřišli spolužáci na mrskut. Dnes lidové zvyky, zřejmě i díky mediální masírce, bohužel upadají. S paní Procházkou jste se nezmínili, jste nezmínili mé oblíbence Erbena a Bára. Z, ni, z, jej, z jejich, jejich, knih se čtenář o zvicích a tradicích též hodně dozví. Mezi mě pořád s panem Kotenem. Co se stalo? A ty brejle zkuste vrátit, třeba to klapne. Přeju hodně zdraví a pohody vám i soně Blanka T. z Brna. Tak to nebyl pořád s panem Kotenem, to byl pořád s panem s panem Kobzou. Když tady by u mě pan Koten, tak to v podstatě fungovalo. Tady nám vypadl ten internet a byl to s panem Kobzou. A já jsem se s Jirkou dohodl, že za čas uděláme ten pořad ještě jednou. A já se k tomu ještě bráním, vrátím k tomu vaši paní Blanko, k té sms -ce. teď je mu telefon. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Hanka Praha 11. Pane Kapale, vy jste úplně usažil naprosto to samý, co já u toho doktora. Jo. Já jsem invalidní, takže chodím na neurologii, když mi něco ovšem je přesně na ano. žádný prevence a podobně. A tak jsem tam šla, že mě bolí loket. A hmm. paní doktorka, která mě žlečila 30 let, tak šla do důchodu přesně jako u vás. Ano, ano. A přišla takhle přesně mladý děvče, a hned mě poslala, tak mě prohlídla, poslala mě na magnetickou rezonanci hmm. a bu, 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 jakože páteře. Při mě bolelo loket. Ano, no. ano. No a tak, když byly ty výsledky, tak mě, tak mě hned volala a přičte, přičte, tak jsem tam šla. Ale ta vám mě tak vyděsila, že mám zúžený míšní kanál, což ale já vím od mládí, že hmm. to mám, hmm. jo. Ale vám může mícha prasknout a okamžitě ona mě aktivně mě objednala na neurochirurgii do motola, že jako na operaci. Hmm. Jo. A já říkám, a teď, ale já jsem e, si už nepamatovala, když jsem byla někdy ve třiceti, že jo, na, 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 když začaly magnetické rezonance tady být v devadesátkách, tak jsem na tom byla právě kvůli, aby se zjistilo, proč jsem teda invalidní. A tam se na to přišlo a řekl mi ten pán doktor, že to prostě budu mít takhle celý život a je možný, že se to bude zhoršovat, a že se to bude zhoršovat, že by se to teda nějak mělo potom řešit. Ale jelikož se nic neděje, no a já jsem skutečně na tu, neuro úplně vytěšená jsem přišla na tu neurochirurgii hmm. a protože říkám, tak bejt bej třeba ležák, oni šáhnou vedle a ano, cháte, ano, že ano, to, že jako, to je fakt průšvěk pak je tu i inkontinence s tím a všecko, že jo. A on mě prohlíd a říká, no ale proč vás ta paní doktorka sem poslala, když tu máte 30 let. Mm -hmm. A chtěl, aby našla ty materiály, ty staré snímky, že by to porovnal. když 30 let je dost dlouhá doba. A já jsem říkal, no jo, jenom, milá paní doktorka, když, no, když, tam byla ta stará, tak měla půlmetrový balík papíru za celý léta, co o mě zashromáždila. Ta si vybrala poslední tři papíry, ty si vopsala do počítače a celý ten balík nechala odbít někam do nějakého skladu nebo archivu. Mm, mm, nebo, mm, mm, a už je to nenahled, nenalizitelný to je. Víte, oni no. totiž čtyři doktory zapomínají na jednu zásadní věc. A to, že člověk o svým zdraví, o svým těle a o svým životě rozhoduje sám a nikoli lékař. Přesně. Ano. No. A ještě jestli teda, nevím, jestli jste u VZP, jako já jsem u VZP, ale každý ano. rok, každý rok mi chodí papí. teď mi to přišlo minulý týden, že jsem nebyla na děložním čípku, na nějakým kontrolním, na mamograf, na hmm. nevím co ještě, jo, a, a na tu stolici samozřejmě, hmm. jo, hmm. A, to, no, a tak já na to nereaguju prostě. Ne, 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 já taky ne. Víte, oh. co se týče toho, já mám jednoho kamaráda, je to spolužák se základky a ten si úpad nějak spadl z nějakého žebříku nebo co udělal si něco se zádama a trpěl na bolesti, že mu vyskakovaly plotýnky. A ten mm -hmm. doktor ho poslal na operaci, ta se nepovedla, skončil na mm. vozejku, je teď na vozejku no. a tomu bylo, když mu bylo 53 let, a ano. ten doktor teďka, co chodí na ty kontroly, tak ano. mu říká, kdyby nešel na tu operaci, tak mohl chodit do dneška. Přesně, třeba by ale chodil by, ano, že jo? Ano, no, ano. No. To je přesně ono, oni hned, hned no to, to jsou ty body, to jako, ano. když jsem měla lék, když mi zemřel manžel, tak jsem měla nějaký takový, od kamarádka mi poradila lék, jako na, na psychiku, nějaký slaboučkej, co ona brala, že se léčila taky, a... On hned jako říkal, no já vám to napíšu, ale já mám tady takovejhle, a to je ten samý je to od jiný firmy jenom, jo. Mm, ano, ale ano. je to ten samý, jo. Mm, to. Mm. Jako dneska neseženete třeba Framikoin. To je mastička našeho mládí, že jo. No, o to mi povídejte. A to, nohle, to, a, to, a to dneska, musíte to doktora asi uplatit, nebo když se, když se zeptám, i oftalmu Framikoin třeba do oka, nebo i ten normální tak mě, já mám na něco stejného, to, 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 už se tady nedělá a to je takový, jo, no. Jste mi připomněl s tím farmikoidem, mně se udělalo na uchu taková, taková, vyrážka něco podobného ano. a bolelo to, tak když jsem si tam byl u toho mého kamaráda pro ten papír na to ježní, tak jsem říkal, Mirka, ale podívej se, mně se tady udělalo něco na uchu, a on říkal, to nic není, to jsou ucpané tukové kanálky, já ti dám framikoin a uh, ono se to zlepší. Ale počkej, to bylo v poliklinice a ta poliklinika má hned naproti velkou lékárnu, dobře zásobenou, ano. ale já tam musím zavolat. Já říkám, jako, tak mi dej ten recept, on mi to dává do, do telefonu, že jo, já si tam dojdu. On ne, já to musím zavolat, aby ti ho, aby ti ho dali. Protože ten farmikon není, tak to dávají jenom, když ten doktor jim řekne: Hele, tomu to dej. Ale to už je léta, oni to nechtějí ani psát, to už je minimálně 5-6 let. To co já jim, nevím, já jsem to nikdy nepotřeboval. A, no, já jsem mu chtěla, aby ho měla doma a měla hmm. jsem známou, která měla nějakého pana doktora, s kterým byla velmi jako nějak jako známá. Takže ona a to já ti ho nechám napsat, jo, já ti dám tady tu moji půlku, tu by, co tu mám a já si nechám napsat novej, no. ti ho napíše. Hmm, hmm. No. Takže a to je ještě není všechno. A já jsem mu říkal, hele, když už tam budeš volat, já scháním Andy Aronmarně, jo, protože ten není k nedávají. to ani. vím, to vím pod vás, ano, no. ano. Tak on, on tam zavolal a říkal, jo, dostaneš ho. A teď hmm. si představte, já jsem tam teda přišel, došel jsem do ty lekárny. Dával jsem jim tam ten telefon, aby si tam přečetli ten recept na ten Framicoin a říkám, a ta, přede mnou byla nějaká paní a ta se ptala na Andy mi řekli, že nemají, tak ona odešla. Mm -hmm. A já jsem říkal, hele, ale mě ten, jsem posílal ten doktor, ten a ten a on říkal, ale... já vím, já vím, kolik chcete těch Andy A no já říkám, dejte mi dva. Hm, hmm. ale to je sviněrna teda, hmm, ještě když jsem to slyšel, že? Ja, ano, ano, ano. No, no, to teda fakt je hmm. drsný. Takhle tohleto. jsme to dopadli, takhle jsme dopadli. Ano, ano. No. A víte, co mě ještě napadlo, jak se to říkal s tím chlapcem, co šel u vás koledovat, no. No, jak měl tu nasolenou pomlásku, tak jestli oni se to nedozvěděli z televize, protože já teda televizi nemám, ale slyšela jsem, jak to někdo komentoval, jak je to násilí na lidé, jako, hmm. jako to mlácení no. a že právě se používají, že dříve za vašeho nebo našeho mládí se používali kluci takový ty ostřejší ty bužírky, že jo, mm, to taky mm, bylo mm, jako něj No ale oni to tam prý v té televizi říkali, co se všechno jako e, s tou pomlázkou dá udělat, aby byla bolestivější. No. Tak si myslím, že to někdo tam slyšel. To je, a je pak možný. To, protože to jak takhle, já jsem, že jo, přišla na spoustu webů, když je zakázali, že jo, mm. třeba. Já teda jo, televizi taky neposlouchám, my koukáme jedině, když mám volno, tak v sobotu koukáme na CS Film, tam dávají staré české filmy. Ano, ano. ano. Tak to je jediný, protože jinak se na to dělá. Jo a potom koukáme eh, na Zoomu, dávají jo, na, dokumenty. na ty dokumenty a hlavně se nám teďka líbí ty norský domy. Jo, tak to já nevím, já fakt no, oni předělávají starý nevím. chaty, předělávají hmm. na moderní chaty, no je to nádherný, jo. No tak to jo, no. Tak na to, tak to se jo. díváme. No a ještě v pátek večer od 10 hodin se dívám, na čete, jednak, kde dávají, opakujou Erkila Poarota. Je to já miluji s tím. Davidem, viděl, Davidem krati, s Davidem Sišetem. Alebo... Ano, je ano. úžasný, ten Erkil Párod je úžasný, tak na to se vždycky dívám, i když potom předržím spaní a nemůžu usnout. No, já se na tom koukám na YouTube, oni jsou takový různí lidi, co umějí ty filmy tam takhle nastrkat z té mm, televize. Mm, a to, to já nekoukám Takže no. já právě tady na to se koukám na YouTube hmm. na tabletu, na velký. No. Tak jo, takže máme a děkuji, stejný. Mějte se, mějte se hezky, mějte se hezky. Naschle, Díky, no. Tak já se teď vrátím k paní, paní Blancete, že jsme se s Lenkou Procházkovou nezmínili o Erbenovi a Bárovi. Ono těch spisovatelů bylo strašně moc. Máte pravdu, jak, jak Bár, tak i Erben. I když Erben mě někdy připomíná, ty jeho pohádky mi připomínají horory, ale i, i tak měl krásnou češtinu a těch, těch, spisovatelů bylo celá, celá plejáda nádherných, dobrých. Já jsem zrovna nedávno jsem hrabal ve staré knížkách knihovně a našel jsem tam, tak jsem se do toho začetl, co jsem četl jako kluk, Eduarda Štorcha, ty jeho knížky o, to, o, té prehistorii lovci mamutů jsem si přečet, takže to jsou, to jsou spisovatelé úplně úžasní. No a je to, je to opravdu, je to opravdu škoda, že to dnešní mladí neznají. No a co se týče těch vrácení těch, těch brailí, no to bych pochyboval, že by mi to udělali, ani to zkoušet nebudu, protože to jsou specifické brejle, každý má ty oči úplně jiný. Ale já jsem ještě dlužnej toho, co ten Grand Optical slibuje, já zrovna jsem to viděl právě, když jsme se koukali na ty norské domy. Tak tam byla reklama na to, kden to, to pekl, že dávají slevy podle věku. E, já mě bylo před pár dny 74 let a nedostal jsem 74% slevu, dostal jsem 24%. No tak vidíte aspoň, jak to funguje. Jo, to je pro nás na, na, na tu SMS-ku od paní Blanky Zbrna. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane kapele. Poslouchám vás už od svých 18 let, je byl 24. Většinou z archivů dnes živě. Děkuji vám za vaši práci a přeji hodně zdraví. A Elánu, píše Sláma Martin. Pane Martine, děkuji moc. To přání toho Elánu je potřeba, protože opravdu mnohdy, víte, ono se to neví, i vy posluchači to nemůžete vědět, ale když se posloucháte třeba jiná taková alternativní rádia, tak tam se občas stane to, že ten moderátor najednou neví, co se toho hosta má ptát, a nebo je evidentně zřejmé, že o, tom, o té problematice nic neví. Já tady mám různé hosty z, z různých odborností a abych věděl o všem, o hodně věcí vím normálně už ze života, ale tak třeba když jsem tady měl odborník přes tu ekonomii, přes energetiku, no tak jsem si to naštudoval. A ona to dá taky práci. Musím si udělat takový scénář, aby se nestalo, že najednou nevím, co se mám ptát. Takže tohleto, tohleto jsou, to je práce, která není slyšet, není vidět, ale je to gro celého toho vysílání. Jo, takže to, to sebírá hodně, hodně věcí. No a teďka bych ještě poděkoval lidem, našim posluchačům, kteří si objednáváte ty naše audioknihy. Hodně mi píšete o tom legionáři. My teďka musíme dát dohromady tu nádhernou, aspoň z mého hlediska nádhernou knížku, co jsem napsal Betinka o tom Pejskovi, o té čubičce Jezevčicí. No a děkuju i těm, kterým se líbí, hm, líbí ty mé historické cykly, protože to dá strašlivou práci. Ale zase jsem rád, když se mi třeba dostane sms že některé z těch pořadů paní učitelka pouštěla dětem, dětem si to nahrála a pouštěla to dětem, protože to tam bylo vysvětleno tak jako polopaticky a aby tomu rozuměli. tak Takže to mě taky těší. Tak a teďka jsem tady dostal mail, tak ho přečtu od našeho posluchače Ladislava. Dobrý den, říkám to tak, Chodím občas do práce, abych měl na zuby a konička. Letos slavím 70 let. Teď jsem poslouchal o vašem lékaři Michalovi a mladé arogantní lékařce. Napíši vám, co, co mě udělalo hezké svátky. Ve čtvrtek jsme měli první koncert s kapelou, povedl se. Atmosféra výborná. Podařilo se to zahrát. Nadšené, nadšení obrovské. Kdyby se si taky chtěl poslechnout, bohužel je to bez projekce, která současně běžela. Tak je to, teďka je tady adresa na, na, na YouTube. Takže pane Hladislave, já si to poslechnu. Tu adresu si vyhledám na tom YouTube a, a poslechnu si to. Děkuji moc. Tak a já půjdu na další, na další SMSky teď. Jenom co to tady otevřu. Dobrý večer, pane kapale. Co říkáte na tlak České spořitelny na ukončení pana Ševčíka a prý jinak nebudou koruny na jeho škole. Zdravý Michal 62. Víte? Ono to je největší zprostěrna, co může být. Za prvé, Česká spořitelná je banka. Tady aspoň vidíme, my, co jsme u České spořitelny, já taky, protože. Já jsem tam byl ještě za minulého režimu, protože to byla jediná banka, kde si člověk mohl udělat účet, tak, a nechce se mi zase měnit, měnit někde jinde banku, když mi se ně nedává. A že ta změnila banku a mě se do toho nechce. Já jsem línej to obíhat a všechno tohleto. Ale tady aspoň vidíme, jak peníze ovlivňují i vysoké školství. Pan děkan Ševčík podle jeho kolegy Docenta Radima, Fial, Radima Valenčíka patří k nejlepším vysokoškolským pedagogům u nás vůbec. Jeho studenti v té jeho skupině dosahují nejlepších výsledků. Říkal mi ještě, tak v poslední době se objevili pouze dva studenti, kteří své dizertační práce o ně byl zájem v mezinárodních odborných kruzích a časopisech. A to jsou úse specifikované, specifikované časopisy, které jsou většinou ze Spojených států nebo z Anglie, které si vybírají opravdu to nejlepší, co na té nabídce je. A za poslední dobu tam byly jenom dva studenti, jejich práce měl, o, o jejichž práce měl tento, tento, prestižní vědecký časopis zájem. A oba dva tyto studenti byli studenty právě Miroslava Ševčíka. Takže, jak Radim říkal, tak to je vypovídající o jeho úrovni výuky. A já si myslím, že tady to je klasický znak totalitní až fašistické společnosti. Protože jestli se pamatujete, tak i vědec naprosto nejvyššího světového významu, možná, že ho znáte, jmenoval se Einstein, tak ten v Německu po nástupu fašismu a nacismu, tak ten byl označován za diletanta, za podvodníka, já nevím za co, jenom proto, že to byl žid a kdyby byval neemigroval, no, tak by ho, tak by ho oddělali v koncentráku. A tady takovýmto stejným, prosto stejným způsobem, zatím tady ještě nejsou koncentráky, to je pravda, chtějí zlikvidovat jednoho z našich nejvýznamnějších národohospodářů a Pedagogů vysokoškolských, který tady u nás je. A na druhou stranu se podívejme, co se učí na humanitních oborech. My jsme se o tom bavili už v jednom z živějších pořadů s Radějem Valenčíkem a oba jsme byli hrůzou celý be sebe, když třeba se získal doktorandský titul na Filozofické fakultě a ta dizertační práce té studentky měla název Příčiny incestu v romské komunitě. Jo? Takže ona se tam rozepisovala, jak to tam s nimi je, s tím incestem a tohleto. Za toto, za takovéto práce se získávají u nás na humanitních oborech e, tituly doktora. No a na druhé straně je člověk, který dokáže připravit studenty tak, že jsou vědecky mezinárodně velmi uznávaní, tak toho chtějí, dehonestovat jenom proto, že říká pravdu. A to je ta největší tragédie, která tady může být. Pravda vždycky je první na řadě, která padne za oběť válečnickým choutkám. Vždycky první je na řadě pravda. A to jsem neříkal já, tohle to už říkal například, například Ernst Hemingway, který taky říkal jednu věc, že Státník, který vypo, vyprovokoval válku, tak by měl být svým národem v prvních dnech té války zastřelen. Takže uvidíme, jak to tady bude všechno vypadat. A já se jdu podívat teď, protože nejsou tady žádné další dotazy, žádné SMSky, žádné připomínky. Tak se jdu podívat, jestli něco tady není, není na, na mailu. Tak tady to otvírám. Tak tady, jsem, tady mám video, ve kterém se v podstatě hovoří o tom, že slovenské vládě unikl výbušný dokument v podobě usnesení slovenské vlády, kterým chce vyslat své vojáky do asistenční mise Evropské unie pro Ukrajinu. Vojenská mise by v budoucnu mohla být přesunuta přímo na Ukrajinu, a to na základě vývoje situace a bezpečnostních podmínek. A tady je, tady se uvádí v tom textu, že už je naprosto jasné, a já o tom tady hovořím, s, i s našimi hosty několikrát jsem hovořil, proč se chystají novely zákonů umožňující vysílání vojst do ciziny a pro pobyty cizích vojsk na našem území bez souhlasu parlamentu. Protože, jestli se pamatujete a jestli sledujete mainstream, tak naše vláda a pan jejich prezident Pavel řekl, že to podepíše, tak hodlá vyslat naši jednotku vojáků, vojenských policistů na ochranu konvojů humanitární pomoci. Ono se to vždycky nějak nazve tak, aby to nevyzbuzovalo odpor. Ale uvědomme si jednu věc. Jakmile vyšle nějaký stát své vojáky za jakýmkoliv účelem do oblastí nebo státu, kde probíhá válka, automaticky se stává jednou z válčících stran. Tak toto hovoří o tom staré válečné řekl bych poznatky, které se dříve takhle, tak, tak, takhle prosazovaly. No a tady to chtějí udělat jak Slováci, tak to chtějí udělat naši. No je to z toho důvodu, já jsem taky dneska koukal na videa, co mi posíláte a viděl jsem tam video, nevím, jaké je staré, jak, je, jak, jak už dlouho to běhá po netu, já jsem to viděl až dneska, když mi to přišlo v mailu, jakým způsobem ukrajinská policie nebo ty verbíři chytají ty ukrajinské mladíky a násilím, vyloženě se tam s ním prali, násilím ho tahnou k odvodu a posílají ho na frontu. Do toho mlínku na maso. A tak jsem si říkal, tam ti kluci, kteří tam v té Ukrajině zůstali a nechtějí se nechat zabít kvůli nějakému kokainistovi a to o tom, že zemské bere kokain, tak to už se hovoří i v americkém normálním mainstreamu. Jo? Tak, a to se dá dohledat. Tak si říkám, co je to za ty mladíky, kteří se tady prohánějí v těch drahých autech. A jak jsem zjistil, právě minulý týden, když jsem si jel pro ten papír na to, na to ježdění přes celou Prahu, tak vedle mne stálo auto s českými značkami, byl to ten, ten škodovácký SUV, to velký, já nevím, jak se to jmenuje, si Kodiak, nebo jak se to jmenuje, nevím. A protože bylo poměrně teplo, měl jsem otevřený okinko a oni taky, tak oni se bavili, podle, mě, podle mého názoru, rusky. Ale bylo to české, číslo českého auta, už na českém čísle to bylo. Takže to jsem předpokládal, že to nebyly rusové, Teď jsem tady u nás nesmějí být pomalu. Takže to byli Ukrajinci a mluvili ukrajinsky. A už si oni, aby tak nebouchali do očí, tak si tady pořizují auta s českými značkami. Jo, takže teď už ani nepoznáme, odkud kdo je. Tak já se podívám na další sms -ky. Ale to je tragédie, to vysílání slovenských a našich vojáků do té války. Je to tragédie. Tak, uh, pane Kapale, nepřišel čas změnit banku a poslat rakouskou spořitelnu k čertu? Já tak učilím před 13 lety a ušetřil díky tomu na poplacích možná 20 tisíc. Marek od Pardubic. Uh, no, ona mi to říká Sonja taky, ale Víte, já nevím, jak tady dlouho na tom světě budu. To je jedna věc. Programově se vyhýbám v současné době, se programově vyhýbám problémům, potížím a všelijakým úřednickým výkonům, protože mi to neskutečně štve. A to mluvím slušně, protože není po desáté hodině. A proto se mi do to toho nechce. Protože já tam v podstatě, mi tam chodí důchod, No a já si to na tom bankomatu zadarmo zatím ještě vyzvednu, ty peníze. Takže já tam těch peněz zase nemám tolik, abych musel měnit tu banku. A hlavně, kdyby mi bylo o těch tři, pane Marku, jak píšete, o těch 13 let míň, tak bych to udělal. Teď už se mi to nechce. A tady je dodatek ještě, že jsou banky, které si neušli žádné poplatky, třeba M-Banka nebo Fiobanka. Ano, Sonja je u FIO banky a je s ní velice spokojená, protože to je jedna z českých, mála českých bank. Tehdy, když se tam přehlašovala, tak a my jako Svobodné rádio musíme mít taky banku, přes kterou nám chodí peníze z vaš, vaše příspěvky, tak jsme taky u FIO banky a když jsme si to zjišťovali, do které banky tehdy jak jsme zjistili před těmi devíti lety, že to je jediná česká banka, kde má stoprocentní vlastníci, jsou Češi. No tak jsme tam šli. No a mně se to už nechce. Mně se to už nechce měnit na starý kolena. Já bych musel někde lítat a před to už se mi do toho nechce. Já, abych se vám přiznal, tak já už mám rád klid. Tak vážně, pane kapale, farmaindustrie je nejmocnější instituce na světě. Představte si, že by si ženy na celém světě řekly, že nebudou brát pile. A mimo jiné, doktoři dostávají za žebro, aby předepisovali tyto prášky, anebo jiné. Pan Reichert podal žalobu na své vlastní demonstraty, potvrdil to sám. Hezky večer píše Milena. E, já jsem se to taky dozvěděl. E, říkám, já ho budu chtít pozvat a budu se ho chtít na to zeptat. A hmm, je, to, je to divné, no je to divné. Každopádně děkuji, paní Mileně za to, o to, tom by jsem věděl, ale co se týče ano, farmaceutický průmysl, říká se mu taky právě proto Big Pharma, tak je třetí největší výdělečný, řekl bych, odvětví. Nejvýdělečnější je v současné době je nejvýdělečnější zbrojařský ty komplexy, zbrojní průmysl je nejvýdělečnější. Druhý jsou finanční, to znamená banky. A třetí je právě ta Big Pharma, ten farmaceutický průmysl. Vemte si jenom, říkám, nekoukáme se moc na televizi, ale i na tom CS filmu, které reklamy běžejí, tak není tam jeden den, když se koukáme na tu televizi, už jednou za týden, aby tam nebyly reklamy na kosmetiku, a na různé prášky a různé vitamíny a já nevím co ještě. Kdyby to člověk měl všechno kupovat, tak mu na to nebude stačit důchod. Ale zřejmě se to vyplatí, když ty drahé reklamy si tam tyhle ty firmy, tyhle ty firmy můžou dávat, takže to lidi musí kupovat. No já se zkrátka, já mám averzi vůči všemu, co se inzeruje v reklamách, tak to, takže to právě kvůli tomu neberu. Tak Podíváme se na další mail, jestli tady je, protože žádný nejsou. <coughs> tak, tady máme... Jo, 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 to je reklamní spot, aby se ubytovávali lidi Ukrajince. No, tady mi poslal náš posluchač František takový mail, kde varuje a upozorňuje lidi, aby si stáhli film uh, Den poté, Today After, protože to stojí za slednutí. Já přečtu, co mi píše. Stojí to za slednutí jako varování, do čeho nás ti politici chtějí zatáhnout. Film je i s českým překladem, i když se zhlédnutí zdarma špatně na internetu hledá. Je to natočeno v roce 1983, a za těch 40 let jsou již nukleární zbraně mnohem účinnější a ničivější. Kdo nemá čas nebo nervy na celý film, tak ať se je pustí od 46. minuty filmu. Takže díky pane Františku, to jsem říkal pro naše posluchače, protože já jsem tento ten film den poté viděl celý, tehdy to dávali někde v televizi, nebo jsem to na to viděl, někde jsem to, nebo jsem to měl stažený od někoho, tak jsem to viděl a bylo to teda nadabované česky, a je to, opravdu, je to opravdu tragédie. Ale vám všem, kteří máte možnost, tak existuje to i jako audiokniha na internetu, tak je to fantastická. A my jsme to, posí, my jsme to vysílali, Martin Dukátou už vysílal asi dvakrát. Tak je to fantastická knížka od Roberta Merla, Melville se to jmenuje, kde se jasně hovoří o tom, jak by to vypadalo po atomové válce? A to tam ještě ten Robert Merl e, nenapsal o tom nebezpečí radiace. Jo, tu radiaci tam v podstatě jakoby potlačil. Je to, je, to, je to skvělá kniha. Jedna z nejlepších knih, kterou jsem měl možnost čít. Tak e, další, pane Kapalé. Od roku 2006 chodím k, léči, k léčiteli Hermánkovi jménem Pavel Šíma je v kamenici u Prahy, doporučuji, Michal 62. Pane Michale, já mám příliš mnoho kamarádů a známých a velmi dobrých kamarádů mezi lékaři, takže já léčitelům nevěřím. Je to můj takový postoj, nezlobte se na mě. Zkrátka, každý jsme nějaký jiný. Já zaprvé se snažím brát co nejméně léků. Soně tady z nás živí zdravě a zelenina a tak dále. Vitaminy přírodní, zrovna dneska, když jsem tady psal další eh, už závěrečnou kapitolu té knížky kouzlovodních pár, tak by přinesla čerstvý a na nás nakrájený. Takže já na léčitele moc, moc nedám. Tak eh, máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý, dobrý večer, tady Michal, zdravím vás, pane Kapala a všechny posluchače. Já využiju tady ty příležitosti, když vlastně dneska se tak jenom bavíme bez tématu, nebo chceme, tak e, takový pěkný argument pro to, aby jsme dlouho se trvali pod touto vládou a nechali se úplně zničit až do konce. E, lidi už nerozumí tomu, já už se nemám s kým bavit, protože počítám, že 80% mých spoluobčanů jsou debilové a už mm. argumentují jenom číslama Má kapse. To by snad pár lidí ještě si mohlo přes tu peněženku uvědomit. Takže. Za první kvartál tohoto roku nás vláda zadlužovala miliardu 844 milionů každý den. Hmm. Jo, náš dluh se zvětšil o každý boží den o miliardu 844 milionů korun. Vydělíme-li to počtem obyvatel za posledního sčítání, tak to dělá asi 172 korun na každou hlavu od právě narozené až po zítra umřelou. 172 korun na každou živou hlavu kolonie Čechia. Za den. My to vynásobíme třema, protože víme, že to je zhruba částka, dokonce někteří říkají čtyřma pěti, kterou budeme potom platit s úrokama. Jo, úroky vyženou ano, ano, ano. prvotní dluh na trojnásobek a čtyřnásobek. Držíme se při zemi, 172 krát je 517 korun denně, Dyně. takže naše dělá vláda nejlepší od založení vůbec republiky nás zadlužuje každou hlavu kolonie Čechia každým dnem navíc o 517 korun. Jo, takže... A to je účel, no, prosím pěkně. No samozřejmě, no tak oni plní rozkaz. Ano, ano, oni plní rozkaz. <laughs> My máme výčení a ono, mimochodem to samé dělají ti Ano. Jo, oni to nedělají už jenom pro peníze, oni jsou tak vychovaní ve školách, když se podíváte, co se učí, tak oni se učí už jenom přihrávat peníze za použití zahraničních strojů a za použití zahraničních léčiv, ale dnešní mladý doktor, který jde ze školy, už není schopen stanovit diagnozu. Proto Mám vás ne. okamžitě posílá hmm. na všechny ty hmm. drahé aby se právně kryl, protože on sám už nepozná ani základní nemoci od sebe, neví nic, oni jsou prostě fakt blbci. Jim stačí jenom velká paměť a dostatečná, dostatečně bezskrupulózní povaha. Projdou tím školním systémem, že na to jim ta paměť úplně stačí, tam se nic jiného úplně nechce. No a ve finále se musí takhle krýt a budou vás posílat na to, kde vydělávají tomu systému uhum. peníze, protože oni stejně tu diagnozu nedokážou udělat. A právě proto, jak jsem tady hovořil, pan Michale, tak právě proto ten starý lékař, který tam už teďka přesluhuje, v podstatě je můj kamarád, uhum. tak proto. Proto Proto tam má plnou čekárnu, když tam je jeden den, uhum. a ostatní, dny, když je tam ta mladá holka, to zeje prázdnotou. No, protože lidi rychle poznali, že je tak. Že ano, přesně tak. <laughs> to je jednoduché. Já už jsem to říkal, nejslavný obvoděčce, která je teda stará, ale je to na prachistka těžká, že tam k ní chodit nebudu, protože já chci žít to nejdýl. A ona mi nikdy v ničem nepomohla. Hmm. <laughs> Vždycky jsem to musel sám. No. S někým jiným prostě nějak se z toho dostat. Přesně. Ona opravdu jenom těží peníze země, hmm. z dalších patrů. Ano, ano, hrál, ano. Takhle dneska Přesný. funguje zdravotnictví. No. takhle funguje celý zdravotnický systém. Přesně, to není tak. o jednotlivých doktorech. Ne, ne, celý, celý zdravotnický systém, celého, systém. ano. Tak, celého zdravotnictví. A o, o COVIDu se to ukázalo tak jasně, že u mě doktoři za COVID klesli hluboko pod sběrače odpadku a popeláře, že ti pracovali pořád. No, ano, ale můžu vám říct no. jednu věc, ještě když se zmínil COVID. Já jsem ten COVID roce 20 dostal ten nejhorší, co tady byl ten kmen, a měl Přesný. jsem ho opravdu těžký. Kdyby mě byla tenhle Sonja Danechala dát do nemocnice, jakože nechtěla, tak jsem mrtvej. Tak se mrtvej. Přesně, tak. Přesně tak. Oni zabili víc lidí než ten kovid sám. A to v země, kde už ty procesy začínají pomalu se dostávat k soudu. A mluvila a o, o tom Peková. To Pani doktorka Peková už o tom mluvila u mě poslední pořád. No, nejenom, nejenom ona, ono se to dá najít. Stačí používat překlad, až, když neumíte anglicky nebo německy. Hmm. Ono to opravdu... Ale rozumíte, u nás to bude vždycky, až to bude všude vyřešený, až to bude v Polsku, v Německu, v Rakousku vyřešený, tak my takovou tu papučovou plišovou revoluci uděláme zase jakože taky. <těk> jako ne? poslední, přesně tak. Takže závěrem bych připomněl našim skvělým posluchačům, ať to šíří všem těm fialovým blbům, kteří pořád tvrdí, jak je fiala distingovaný, hodný člověk, jak hezky mluví, <těk> že on a ta jeho banda nás zadlužuje, jo, dluh každého z nás, každého, od toho narozeného až po toho, kdo zítra může. Zvedne za každý boží den o 517 korun, čili typicky Jano. česká rodina, víc než 2000. Každý den? Každý den. A to budeme no. muset jednou platit. No, samozřejmě, to mě hlupáci říkají, že to jsou dluhy nějakého státu, to se nás netýká. E, Takhle e. jsou lidé dluhy. Ano, no. ano, ano, ano. <laughs> tak to bohužel. Když, když mi to říkají no. ještě jednu věc, tak já těmhle těm lidem, když říkají, to je, stát, je státní dluh, a já říkám, a co stát vyrábí, z čeho bere peníze? Jenom od vás. Od někoho no, jiného. Ty, o které vás okradne, já no, jistě nemá. Ano. Pozor, má ty, které si půjčí u těch zahraničních bank, a ale to, to je právě platíme my. No to je právě těch 517 korun ano. každý den navíc, o kterých se zvedá náš dluh každého z nás, no. aniž nám to řeknou. To je, je to, je to je to tragédie, Je to tragédie. A to si myslím, že je naprosto zásadní informace, která by se měla učit ve školách, ale bohužel lidi to ani nechtějí vědět. Jo, já jenom připomenu, když jsme, ať máme nějakou srandu, už to dělám tak, vzpomenu, vzpomenu si na Vericha, který tvrdil, že když se bavíte déle než tři minuty s blbcem, už se baví dva blbce. On to neříkal tři minuty, on říkal půl minuty. Mo, možná, Já už nevím tu, do, možná minutu, ale ono je to v podstatě. A je to jedno v podstatě, ale je to pravda. Hm? Ten jasný. To, je přesně, ještě vám řekl, to je přesně to, co já říkám našim posluchačům, kteří si stěžují, že třeba si přestávají rozumět s dětma. Já říkám, nebavte se s lidmi, kteří nechtějí pochopit fakta, tak se nebavte no. o politice, protože se jenom rozhádáte a žádný fakt, i když jim to dáte černé na bílem, je nepřesvědčí, protože oni nechtějí být přesvědčeni tak, budou to muset zažít, ano? a jich líto není, já jim to přeju a už taky jsem úplně mladý, i když nejsem dost tak starý a já už se tomu směju, protože říkám všichni tady ty 20-30 trolini, troliní, kteří jsou často po škole a všemu rozumí, tak já jim vždycky zusměvem řeknu, ať se vám splní všechno to, co si přejete, co tady teďka kýváte, schvalujete, ať se vám to splní. Vy v tom budete žít většinu života, já už to nějak doklad Přesně tak, tak jo, díky Oni, moc díky Nechápou, nechápou, ale oni, víte... Ale budou v tom žít. On už to, on už to říkal Sokrates, proto on nechtěl nic psát, všechno mm. to napisal, proto on už tehdy říkal, že on může trousit moudra, mm. ale ti jeho posluchači ta moudra musí nejdřív prožít, aby je pochopili. Jak říkal jiný klasik, zkušenost je přenosná. Mm. Je to tak. Je to tak. Tak jo, díky moc a hezký den. Mějte se krásně, co vám daří. Taky, Tak já se ještě podíváme na další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Se zájmem jsem si poslechnul váš pořad s biskupy Metodějem a Timotejem a chci se zeptat, mají ti to páni biskutové internetové stránky? Zkoušel jsem je hledat, ale ku podělu jsem to nepodařilo. Děkuji za odpověď a přeji příjemný zbytek večera. Z Jižní Moravy zdraví Stanislav. Pane Stanislave, na, na, na dejte do vyhledavače eh, Byzantský katolický patriarchát. Mají stránky a myslím, že když tam dáte Byzantský katolický patriarchát, takže se na ty stránky dostanete. Já jsem s panem biskupem mluvil a oni teďka měli přes Velikonoce spoustu práce, protože měli ty, ty bohoslužby a já nevím, jak se to všechno jmenuje ale po Velkonocích bych se s nimi chtěl opět spojit a udělat nějaký pořád spolu se Soněm Zikmundovou, protože ač já jsem tedy agnostik, jak tvrdím o sobě, tak obou biskupů a vůbec celého toho byzantského katolického patriarchátu si velmi vážím, protože to jsou kněží, kteří žijí tak, jak sami hlásají. Nejsou to pokrytci jako většina katolických kněží, jsou tam výjimky samozřejmě, ale oni opravdu tak žijí a jsou moudří a mají, mají jsou ličtí a jsou normální. Nejsou, protože někteří kněží vůbec nikoho jiného neberou, ale já si jich nesmírně vážím. Proto Zase budu s nimi dělat ten pořad. Tak jdeme dál. Tak to je, tak teda ta se mi tady, to byla ze zablokovaného čísla, tak ta se mi neobjeví. Takže vážení přátelé, ono už v podstatě nám toho času moc nezbývá, protože je konec. Takže já se s vámi pro dnešek loučím a na zítřek jsem domluven. S, na pořád od 19. hodiny s bývalým předsedou Nejvyššího soudu Slovenské republiky a místopředsedou vlády panem doktorem Štefanem Harabínem. A budeme se bavit o tom, co se děje na Slovensku, včetně toho vysílání těch vojáků a včetně soudních procesů s lidmi, kteří ne, ne, nekolaborují s tím režimem, jako u nás, na rozdíl od nás, ale ty slovenské soudy ještě soudí, když ne spravedlivě, tak alespoň po právu. Takže zítra se Štefanem Harabínem a o 19. hodin. Takže ode mne je to pro dnešek všechno a já se s vámi, vážení přátelé, loučím a přeji... Krásný, klidný večer a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí.